Kilimandžáro je největší horou Afriky a zároveň samostatně stojící horou na světě. Leží u rovníku v Tanzánii, při hranici s Keňou a je symbolem afrického kontinentu. Horský masiv se skládá ze 3 vulkánů. Z níž Kibo je ten nejvyšší a právě na něj vedla naše cesta. 6denní Machame Road. Tak jsme tady, jsme u brány Kilimandžára a za chviličku začneme náš výstup. Jak se cítíš? Pohodě. Jsem připravená. Vždy připravená? Vždy připravená. Takže na vrchol nám to trvá 32 hodin chůze, 40 kilometrů. Teďka jsme ve výšce 1800. Tak právě jsme v půlce prvního dne. Jdeme deštným pralesem. Vycházeli jsme z 1800 metrů nad mořem. Teďka už můžeme jít, kolik můžeme být, tak vysoko 2200? Možná, nevím, nedovedu odhadnout. Tak můžeme být tak 2200, možná jdeme pomalu, je docela dusno, ale nic hroznýho, je to příjemná procházka, cestička. Je spousta nosičů, musíme se jim vyhýbat. My sami máme 9 nosičů, takže to je... No ale ty už nenapřed. Tak mami, jak se ti jde dneska první den tímhle deštným pralesem? Dneska to je úplná pohoda. Nemám jediný problém zatím. Pohoda. Ona má popcorn, takže je úplně nejšťastnější na světě. Až neuvěřitelný, jak skvělý popcorn udělali, ale že ho vlastně vůbec nepřipálili. Na to, že mají tady takovéhle podmínky a vaří vlastně tamhle v tom stanu. Tak a tohle je naše první večeře. To už je vlastně asi tak 3. chod, protože první byl popcorn a druhá byla zeleninová polívka. O, a ještě... Ježiši. Avokádo. Zdravíme ze záhady Blair Witch. Takže dneska máme za sebou první den a teď jsme ulehli do spacáku. Je tady teda větší zima než běžně, což nám říkali guidové. Můžeme se podívat na mamku, takže trošku zaberu, že má, že má slušivou kuklu. A
Jak se cítíš, mami? Že by zima, ale už je to lepší. Už se zahřívám. Ty spacáky jsou docela teplý. No a teďka jdeme spát, ať bychom nabrali, ono je teprve asi 8 hodin večer, a jdeme spát, aby jsme nabrali sílu na zítra, protože vstáváme v 6 a jdeme dalších 1000 výškových metrů. Takže zdravíme, teďka jsme v kempu, jak se jmenuje, Širavkem. Jsme 4000, ne počkej, to ještě nejsme, jsme 3800 metrů nad mořem. Mě celý den bolela hlava a ke konci výstupu už těsně před kempem jsem se asi 3krát za sebou pozvracela, bylo mi strašně špatně. A jak jsem se vyzvracela, tak to bylo dobrý, teď už mě jenom bolí hlava. Teďka odpočíváme, pak si dáme oběd a pak si dáme prášek na bolest a bude to snad lepší. A mamka to tady takhle leží a odpočívá. Hlava jí dneska začala bolet až v průběhu výstupu a až ke konci výstupu se jí tělo začalo chtít zvracet. A jak se cítíme, je to lepší, teď jsme si trošku odpočinuli, ale pořád to není úplně ideální, já s mamkou trošku nás bolí hlava a Adam je samozřejmě fit jako vždycky. Co bys si vzkázal? Buďte v nížinách. No a tamhle za ním je Kilimanjaro, který si schovává v mracích. A teď se jdeme podívat na jeskyni, kterou objevil Adam s místňákama. Adame, tak nás tam vezmi. Tak do téhle jeskyně se vejde 7 lidí, ve prostřed byl oheň a lidi byli jako okolo, takže nahoře ještě můžete vidět popel nebo já nevím co, opálený od ohně. Tak pojď. Já bych tam vyvezla. 7 lidí, jo, to bych řekla, že se vejde víc lidí teda. Ale to jsou kluci z busu. A takhle tady probíhaly různé seance. Tohle je simulace. Bude mít hodně štěstí, tak budeme svědky toho, jak to hodně spadne. Pojďme se na to podívat. Zblízka. What's up? How you doing? Hi, hi. Karibu. What's cooking? Yeah, we just boil your water.
Pohodička zatím. Takže právě jdeme na aklimatizační výstup do 4600 metrů. Momentálně jsme ve 4000. Až vyjdeme nahoru, dáme si oběd, tak se pravděpodobně podvracíme, tak půjdeme zase scházet dolů do 3900. A zatím se cítíme dobře. Neříkej hop, dokud nedoskočíš. To už mám takový kraviny. It's groping man. Kilimanjaro, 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 mlima mrefu sana. Kilimanjaro, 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 mlima mrefu sana. Na mawezi, na mawezi, na mawezi, mlima mrefu sana. Ewe nyoka, ewe nyoka, ewe nyoka, ewe nyoka, mbona walizunguka, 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 wataka kunila nyama, kunila nyama, kunila nyama, kunila nyama, kunila nyama, mbona walizunguka. Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana, wageni, wageni wakaribishwa wapi? Kilimanjaro,
hakuna matata. Tembea pole pole, hakuna matata. Tulianza Machame, hakuna matata. Najira tulifika, hakuna matata. Barako alifika, hakuna matata. Nalava walienda, hakuna matata. Choma kilichoma, hakuna matata. Na dada alilia, hakuna matata. Jambo, jambo bwana, habari gani? Mzuri sana, wageni. Jsem v pohodě, musíme vyrazit 7. Mamka ta... Já nejsem v pohodě. Mamka není úplně v pohodě, ale není to ještě nejhorší. A tohle máme k snídani. Pozor tady, pozor. Jo. A ovoce. Ameenda kukuni. Začíná nám 4. den a půjdeme tamhle tu obrovskou stěnu, že tam tady jdou. A úplně tamhle nahoru, je to převýšení asi 200, nevím, no je to 250 metrů asi cirka, tak jsme na to zvědaví, jak to zvládneme. Takže právě jdeme touhle měsíční krajinou. Je teda úplně, jsme v mraku. Šílená mlha, obrovský balvany všude. Jsme už tak, no nevíme, ale asi tak 4300 metrů nad mořem. A jdeme do posledního kempu, do base campu, který je 4600 metrů nad mořem. A tam až dojdem, snáme večeři a
Pak půjdeme spát, protože po půlnoci budeme vycházet na vrchol. Takže nás pak čeká ještě dalších 13 výškových metrů. Už se blbě dejchá, jsme unavení. Všechno, co uděláme, vezme hrozně síly. Už tady fakt málo kyslíku, ale zvládáme to dobře. Tak jo, dneska byl Mordorový den, došli jsme do 4650 metrů, úplně v prdeli. Teď jsi byl v pohodě. A teď jsme se najedli, nic moc, teda špagety a pak zapečený špagety. Prostě zbytky. A jdeme tamhle nahoru, za 4 hodiny vstáváme teda. A ještě jdeme na záchod předtím. A je tu kosa teda, no. Jako prase, až teďka. Takže tak. Čau, zdravíme, je právě 1 hodina ráno, guidové nás vzbudili a je to tady. Jdeme na summit, jdeme na vrchol a čeká nás teďka 13 metrů převýšení. Budeme asi 7 hodin, no v našem případě tak 8. Teď si dáváme čaj a sušenky a čte nám palce, aby jsme tam vylezli. Co mami? Řekneš něco? Ani ne. Čau. Hakuna Matata. Hakuna Matata Kilimanjaro. Zvládli jsme to. Jsme tady. Neuvěřitelný. Naprosto úžasný. Takže jsme právě ve výšce 5756 metrů na Stella Pointu a dali jsme to prostě, byl to nejhorší den v našem životě, ale zvládli jsme to. Se těším, až budu v příjemné nadmořské výšce 400 metrů nad mořem. Tady. Jsme si hrozně vysoko. Nad mrakama. Hakuna Matata, jambo, jambo bwana, habari gani? Mzuri sana, wageni, mwakaribishwa wapi? Kilimanjaro, Hakuna Matata. Den 7. Kilimanjaro. Je to fakt těžký, no. A strašně špatně se na to zvyká. Blbě mi z toho je prostě Zlatá Plzeň.